Zdravím vás, přátelé drazí, a v tomhle videu vám vložím kousek z našeho živého vysílání ve skupině Plavba za světlem v tomto roce. A protože mám já a vnímám, že i všichni, kteří se účastnili, velmi silný zážitek, tak jsem si řekla, že vám kousek vložím a všichni budeme rádi, když se k nám přidáte. V tom videu mluvím taky o tom, že vzájemnost a síla skupiny hraje v současném světě a v současné době hodně velkou roli. A my si pomáháme společně a vzájemně a potřebujeme občas podržet energeticky, někdy i fyzicky. A potřebujeme pomoc od druhých. Takže jsem tady přivedena k tomu, abych vám kousek videa pustila a vložím vám i zprávy, některé od těch, kteří se zúčastnili naší společné meditace a společných vhledů na situaci, která souvisí s tématem teď zimním, s tématem práce, tvorba, zaměstnání, a ten obsah vycházel z toho, co lidé napsali, co je tíží, co je pro ně velká těžkost, co si nepřejí, co už nepotřebují a neví, jak to změnit, a pak také, co by si přáli a co potřebují. Tak tomu jsme se věnovali, to jsme si užívali. Určitě se pohodlně posaďte. Teď si uděláte půl hodinku pro sebe, ale teď se prostě rovnou pustím do toho tématu, o kterém jsme si psali a na který jste napsali svoje odpovědi. Co byste rádi, co byste si přáli, co už nechcete, co nepotřebujete. Já k těm jednotlivým vašim zprávám přinesu v napojení takový vhled, ale vy si vezměte nějaké poznámky, respektive věřím, že máte připravený svůj speciální zápisník na tuhle letošní plavbu a napište si tam třeba to, co budu říkat já, což pro vás nemusí být až tak rozhodující, ale určitě si vezměte do ruky tužku, ta mysl už bude připravena
v jakési bdělé pozornosti. A určitě si napište to, co vás napadne, když já budu mluvit a když vám přinesu nějaký ten obraz nebo vhled. A na závěr si potom uděláme společnou meditaci, krátkou, nebudeme tady dlouho, aby se vám šlo dobře spát a aby to, co si nastavíte, aby vám prošlo nocí. To není můj večer, to je váš. A to, co vy napíšete, to, co vám přijde, to, na co se zeptáte, jakákoliv asociativní myšlenka, to všechno může být velmi důležité. V těch změnách v životě hrají vždycky velkou roli malé věci, drobnosti. Nepochybně klid, ale drobnosti. Samozřejmě zůstáváme v kontaktu, takže se vám to všechno nějak rozleží a naskočí vám otázky. Já budu pokračovat dál, ale protože to naskočilo teď mně, naskočí vám otázky a ty si poznačte. Zítra už je nebudete vědět. Opravdu si poznačte asociativní myšlenku hned teď, když já mluvím. Raději ztraťte 8 mých slov, ale nestraťte to, co vás napadlo. Oni jsou prostě oni fakt jakože odplynou. Říkajte, co to bylo, to je velmi důležité. Jo? A nebo je prostě napište tady do chatu, protože v tom je ta síla vzájemnosti té skupiny ve chvíli, kdy zaprvé poznáte, že v tom nejste sami, ale když jeden řekne nějaký napíše svůj asociativní vhled, on je pomocí okamžitě pro všechny. To je to, co se mi možná nedaří úplně předat a sdělit, ale je v tom obrovská síla. Samozřejmě vždycky to tak bylo, ale když se prostě otevírají, jak říkám, proudy, portály, brány, cesty, tak to nabývá na větší a větší sílu v tom, že více a více lidí si to začíná uvědomovat a prožívat. Všichni máte dost všeho na to, abyste pomohli sobě i druhým. To může být teď třeba vaše cesta, pomoci sám sobě. Tak. Člověk to potřebuje prostě zažít. A všichni si přejí to naplnění a to povznesení. A vy to můžete. A vy to budete moci jenom tehdy, když rozpustíte ty mraky a tu mlhovinu kolem sebe. Aby vás bylo vidět. Aby Bůh a andělé na vás viděli. U Boha není nic nemožné. Všichni to určitě známe, zažili jsme nebo zažíváme. Strach z nedostatku. Všechno je to přirozená záležitost, ale je to jenom pocit. A mnohdy nemá s realitou moc společného. Nikdy nevíme, jaké zázraky se můžou stát. A všechno se ze dne na den může otočit. Proto je pořád důležité zůstávat v důvěře. Ale to rozhodnutí změnit znamená, že já připustím, že to je možné. Já vůbec nevím jak, ale fakt to je možné, že mi od někud přijde pomoc a že budu mít víc to, co potřebuju. Tak ta radost, ten prožitý okamžik radosti, to je ta klíčová chvíle, to ještě jakože není milion na účtu, ale to je ta klíčová chvíle, kdy ten milion na účtu být může. Kdy se ten kámen začne prosvětlovat a ukáže se, že je to krystal, že je to křišťál. A jestli už jste připraveni
na spánek, tak pak můžete zůstat a klidně spát, usnout, pokračovat až do rána. A když potřebujete pak ještě vstát a jít se prostě převlíct nebo něco připravit, to vůbec nevadí. Choďte po té meditaci, po tom našem skončeném vysílání, po bytě v takovém klidu a důvěře. Už to jede, děje se to. Vaše práce, tvorba a všechno se dostává do úplně nových proudů. Teď to ještě vidět nemusíte, ani nemusíte vědět, jak se to stane, ale už se to děje. Teď už mi nemusíte psát, ale zítra do skupiny mi určitě spusťte všechno, co vám běželo. Bude to velkou pomocí pro vás, pro ostatní a pro duchovní bytosti. Oni si to přečtou. A pro mě inspiraci, ale teď to bude spíš jakoby zpětná vazba. Pro mě inspiraci k tomu, abych vás mohla provázet, tak potřebuju znát ty vaše předchozí zprávy. A tyhle jsou pro moji radost. Můžete teď v klidu klidně pokračovat ve spánku v hluboké důvěře, že se to teď aktivuje, už to pulzuje, že to se děje. Mám obrovskou radost. Tak si mějte hezky. A to je všechno. Moc rádi se s vámi potkáme živě anebo ve skupině Plavba za světlem 2024. Všechno to najdete na mých webových stránkách. Tak, jak už ode mě znáte, buďte šťastní.